Tak mám třeba ze zahrádky rybízek a angreš, co jsem teda ale předevčírem. Budeme z toho dělat lívanečky vlastně s mátou skynutýho těsta. Třeba teďka ty cuketové lodičky, co máme na meníčko, tak ty jsou ze zahrádky od Petinýho taťky, která tady u nás pracuje. A to mi přijde třeba super, že jako nemáme všechno lokální nebo ze zahrádky, to je jasný. To by asi v gastru úplně nešlo, nebo by to bylo mega drahý a nevím, jestli by si to pak ty lidi koupili. Ale snažíme se třeba, když máme možnost si to nazbírat sami nebo použít suroviny, které jsou kvalitní. No. Je tam pak jiná energie v tom jídle určitě. Ta slanina je z rýžového papíru a opravdu jako to tak vypadá, ono, když se to takhle opíká, tak to je prostě mazec. A i ten jackfruit, jako spousta lidí to nejí, protože je to fakt tak jako podobný masu, že se jim to fakt jako, že to prostě nedají. Já bych dala asi červený zelí. Brokolicový krém bych nechala na pátek. Ještě tady máme nějaký pórek, takže zpracovat pórek. Já jsem se dostala k rostlinné stravě před 8 rukama, kdy jsem přijela v podstatě do Brna, protože tady to bylo víc rozšířené, přece jenom na té vesnici ty lidi ještě moc k tomu blízko nemají. Až při přechodu na veganství jsem začala vařit v podstatě. Já jsem do té doby si dělala klidně těstoviny jenom s kečupem. To je fakt barbarství, to kdybych teďka někomu řekla, tak mě ani nebude věřit, ne? Ale potom, jak člověk zjišťuje, že ten jídelníček si musí fakt jako sestavit, aby to měl plnohodnotný, aby tam měl všecko, protože rodina ti pořád říká, že jo, že umřeš a že budeš mít málo bílkovin nebo málo něčeho, tak si to pak zjistíš a když už jsem si to začala zjišťovat pro sebe, jak jsem si říkala, proč jako to neusnadnit i těm ostatním, když už člověk ví. Co se týče mlíka a vajíček, tak to určitě není problém nahradit. Hodně lidí si myslí, že to je nějaký komplikovaný nebo tak. Jsou na to jednoduché postupy, co se týče nahrazování vajec, ale často třeba to není ani potřeba nahradit. Třeba v buchtách nebo tak. Stačí upravit ty poměry, je to všechno o poměrech. No. Třeba do slaných věcí používáme cizrnovou mouku, která funguje dobře jako vajíčko. Do pečení zase třeba banán. U některých jako jídel tam stačí jedno vajíčko, takže to stačí úplně bohatě jako vynechat. Někdy si to musíme nahradit. A co se týče mlíka, tak mlíko jde nahradit úplně bez problému. Může být třeba ovesný domácí, který je levný, makový, může být sojový mlíko, jakýkoliv. Pokud si děláte mlíka doma, tak ty náklady jsou úplně minimální potom. To, že není potřeba používat mléko, tak je krásným příkladem náš kešulín. Základem je kešu a má to připomínat vlastně nakládaný hermelín a tady jde vidět, že se dá bez použití mléka udělat vlastně cokoliv. Moje rodina tady teďka měla oslavu narozenin. Co se divila úplně, teta je přemluvila. A děda, když jsem mu řekla, co bude na menu, že bude svíčková s domácím knedlíkem houskovým a že k tomu bude seitan pečenej, vymejvanej ručně, tak z tomu jenom už kýbla a říká, že to nejím. A pak jenom, jak měl za ušima, jak to vylizoval ten talíř a úplně to zhl to během minutky. A to říkal, že lepek nejí. A vlastně mu to chutnalo. Dost často míváme cateringy na svatby, kde jsou třeba jenom novomanželé vegani a ostatní hosté a babičky a příbuzní nejsou vegani, takže mají dost často strach, jestli jim vůbec bude chutnat. A vždycky se potom jenom zapráší. Na rostlinné stravě vidím jenom pozitiva. Tomu člověku to jenom dá. Věřím, že to člověku dá rozhodně víc energie a to jenom, jak nahlíží na jídlo, na jeho energii, jestli bylo s láskou připravený, jestli ty suroviny, které má v tom jídle, mají nějakou jako výživovou pro něj nebo jakoukoliv pro něj hodnotu.
tak to potom, to jídlo potom úplně jinak chutná. Člověk se víc raduje už jenom z toho, že nikomu neubližuje. Často lidi dneska jedí ve spěchu, ani nad tím nepřemýšlí, koupí si první věc, co uvidí, nebo co je rychlá, dostupná. Kuchařka vlastně vznikla ještě před Dýkyche a v podstatě to začalo tím, že jsem začala vařit a bavilo mě to. Jednak i mě strašně baví fotit, takže jsem se snažila, aby ty fotky vypadaly dobře a najednou mě začali všichni hecovat, prostě vydej kuchařku, vař. A tak jsem si řekla, OK, vydám kuchařku. Nejhorší na tom bylo to, že jsem si myslela, že to je celkem jednoduchý a pak jsem zjistila, že jsem si ukrojila velký krajíc. Tu kuchařku jsem si nafotila celou sama, vymyslela sama, vydala sama a i sama si ji distribuji. To znamená, že nemám žádného vydavatele a všechno své pomocí, teda tou myšlenkou DIY. Teď dělám řepové ravioli, na catering zítřejší plněný mandlovým sýrem. Receptura na ten mandlový sýr je v kuchařce veganských neřestí, takže tu používáme úplně jako od začátku. Jenom si různé ty recepty obměňujeme a vylepšujeme. A vlastně to těsto na ty ravioli je úplně základní těsto ze semolinové mouky, matké mouky, olivový olej, jenom je to dobarvený tou řepovou šťávou. Za 10 let už se vidím spíš jako člověk, který má víc času na sebe. Jsem takový člověk, který se vždycky chytne nějaký flow a tak jako, že zatím jede a pak ta cesta vždycky nějak přijde. Pocházím z rodiny, kde bylo maso jako základ jídelníčku. Bylo to tvrdý a sama jsem snědla strašné věci za svůj život. A až ve 20 jsem přišla na to, že se dá jíst jinak. Což mě ovlivnilo takovým způsobem, že jsem v podstatě ráz na ráz se stala rostlinožroutem. A doma to přijímali hodně těžce, říkali, že to nevydržím díl jak rok. Teď už je to ejhle 8 let. A paradoxně, jak do mě třeba nejdřív ryli, ať si dám bacha na zdraví, ať si hlídám ty bílkoviny a tak, tak teďka třeba otec se třeba 90% stravuje rostlině. A to mě těší, že ovlivňuji. Babička už se mnou vymýšlí veganské recepty vždycky, když přijdu. Vařím spíš tak jakože intuitivně. Vždycky to ochutnáš, zjistíš, že tam něco chybí, přidáš tam nějaké čerstvé bylinky. Až třeba v průběhu i toho vaření třeba ty komponenty si tam třeba přidáš nebo nakonec něco vynecháš a tak. To, co mě jako nejvíc baví, je, když vidím, že těm zákazníkům chutná a že třeba předtím ani nic veganského neskusili nebo jo, ale stalo to za prd. A když mi takový člověk, který třeba v životě nic rostlinného nejedl, tak mi řekne, jako, že to bylo fakt dobrý. Nejlíp, když mi pochválil jeden pán, ten mi řekl, že to chutnalo jako jde o babičky, tak to považuji za nejlepší pochvalu. Pravdu, toto je klasický club sandwich. Je to původně americký sandwich, kde je kuřecí maso, je tam vaječná omeleta a je tam i slanina. My všechny ty komponenty máme zveganizovaný a chutná to úplně božsky. Veganský smažák. Nejoblíbenější pochoutka tady kolem jdoucích, díky který ochutnají veganské jídlo. Těch padne hodně. Otázka je, jestli veganství se mělo směřovat jakoby k tomu, aby dělal autenticky masové věci nebo živočišný. A jestli naopak neodkrývá jako lepší věci,
že člověk objevuje úplně nové věci, nové chutě, nové suroviny, které třeba předtím vůbec nepoužíval, protože byl zvyklý jenom na to, co najde třeba v obchodě. Začalo to tím, že jsem odešla jako z domu a byla jsem nucena si vařit sama a začalo to tím, že jsme vařili třeba na punkový koncerty, kde vlastně už to veganský povědomí bylo. Takže jsme začali tímto a pak se to rozjelo, začal být, nebo měla jsem ten sen mít svoji vlastní restauraci. No a tak nějak jako pomalu, pomalými kručky. To je spokojená kočička. Já jsem maso nejedla už odmala, mně se to prostě příčilo. Já jsem si uvědomovala, že to je prostě mrtvej kus zvířete na talíři a máma z toho byla úplně prostě zdrcená, nehledě na to, že ona celý život dělala dietní sestru ve fakultní nemocnici. To znamená, že měla takový pocit, že jako se nedovyvinu a že všechno bude špatně. Já jsem to sice měla původně tak, že jsem se rozhodla pro rostlinnou stravu kvůli tomu zdraví, ale ta etická stránka s tím prostě nutně musela přijít, no. Já jsem se hodně bránila tomu, abych se dívala na nějaký videa o tom, jak to chodí ve velkochovech a podobně. Bála jsem se toho, že najednou budu mít vlastně výčitky z toho, že jsem se někdy na něčem takovým podílela. Věděla jsem, že to je špatný, ale že to je až tak špatný, to jsem se dozvěděla až vlastně později. No. Že až to veganství, až ty lidi vlastně kolem toho, kteří se tomu víc věnují, tak mi ukázali, jak to vlastně je ve skutečnosti. Člověk má nějakou představu nebo něco, co mu prezentují média, jak jsou kravičky šťastné a běhají po loukách. Ale ty podmínky, jaký mají, to je fakt něco strašného. Holocaust ever. Jako první věc, když jsem byla malá holka, tak když už jsem se začala uvědomovat to, jak se ze zvířaty zachází, tak byla storka mýho táty, který na praxi na vysoké škole dělal v drůbežárně. A protože kuře nebo kohoutci jsou odpad pro ně, tak se tam zašlapávali a on sám z toho měl docela jako trauma a dlouho kuřata a kuřecí maso nemohl vidět. A to je jedna z prvních takových vzpomínek, kdy jsem začala rozlišovat, co je správné a co ne. Ježiš, jste ještě neodnesli? To je polívka na čtyřku, ale já nevím, jestli bude ještě teplá, když tak. Někdy mám chuť se na to vykašlat, upřímně, ale jsou to spíš jenom takové jako chvilky, kde právě třeba se mi tady naskupí na jednou milion objednávek a já nevím, co mám dělat dřív, tak někdy mám chuť radši tady třísknout s pánvičkou a zdrhnout. Ale vždycky, když to odezní tady ta vlna, kdy se to všechno rozdá tak, když se nakrmí a usmívají se na mě a řeknou mi, že to jídlo bylo dobrý a že jsou překvapený z toho, že rostlinná strava může být chutná, tak to mě vždycky zase vrátí zpátky k tomu, že to má smysl. Baví mě to víc než cokoliv jiného zatím, vaření.